knajbit. Vím, že si myslíte, že podle po Tomčovi, ale ne. Když tak určitě Tomčovi dejte odběr. Má jich 50, já už mám 30. Jako asi zítra by byl speciál, jako nevím ještě, nevím to. Možná nevím. A já mám trošku víc nožů. Já vám jako ně ukážu, jestli chcete. Takže jako teďka vidíte, mám tady ten donut. Ale ze začátku mám tady tyto, tento. Prostě všechny z toho prvního. Pak z toho za těch 500 mám teprve tento, jenom. Tak tady. Lemon, sushi, fortune bílá a donut. Pak the candy, soda, apple pie. Nechci nic. No, nádher. A pak ještě na konci mám tady ten za těch 10 challengeů. Tak jdeme zkusit tady ten a jdeme hrát, no. Pardon, že to je fakt to video v horší kvalitě. Tom Čorišek, prosím, nepiš mi tam, že jsem copyright. Fakt jenom mě napadlo, protože jsem ho teďka... Já už mám teďka ty lepší nože, chtěl jsem to natočit, až budu lepší. A jestli chcete, mám to sice už rozehrané, mohl bych natočit Iron to Die, jestli chcete. Takže... no, dáme continuate. Tak, vidíte, jsem zpátky. Musel jsem vám to tam střihnout. Protože... dobrý. Hej, co? To je nějaké pomalé. No, jdeme znova. To je super. Když tak, napište vždycky. Napište mi teďka, prosím, pod video. No ale máme darek. Ještě mám tady toto, už ještě bonus Apple I mám. Ty, hej, stop. Dobrý, lidi, jsme tady zpátky. A jdeme na nový nůž, takže jdeme to uvidíme. Už uvidíme, co dostaneme, takže jdeme na to. Wow, jo, to je kytara. Nový nůž, super. A napište, v jaké jste stage, jak jsou challenge, tak v jakém jste challenge ve Monster. Já teďka momentálně jako, já vám to ukážu klidně, ať mi věříte. Rare. Wow, the candy je fakt rare. Super, no. No, já jsem to chtěl stejně sebnout. Tak, tady zpátky. V Monster jsem 17, v Pirate jsem 3, v Jungle to mi vůbec nejde, to jsem furt 1. Tracer taky 1 a Ice Age za 11 dní. Jdeme zkusit to Monster. Ne! Jak? Ne, continuate. Dobrý, jsme zpátky tady. Toto fakt nenávidím. Ne. Stop. Jsem tu zpátky. Já vám vystříhávám reklamy, protože tady... Ne. Proč? Mi to dneska nějak... Mi to nejde. Nevím. Jo, když tak díky moc za 30 dobré talentů. Za 1000 zhlédnutí, to je fakt nemožné tohle. 1000 zhlédnutí, hodně vám díky. A... já už bych to tady jako možná ukončil, takže vám ukážu. Že ano, že tady tyhle, z prvního mám všechny, z druhého mám dva. Z boss knife tady z těch normálních, to je to defeat boss. To mám tady 2, 4, 6. Pak ve rare mám 2, 4. A ve tady těch challengeů mám 1. Mohli bychom někdy zkusit koupit to, ale já už bych to tady fakt ukončil.
Když tak vám ukážu, já jsem udělal takový srandovní věc. Dal jsem si žvíkačky a já jsem si jak video posílal, vypadá to hodně divně. Není to Photoshop nic. Takže lidi, tady bych to ukončil, takže žusbus bambibus.